Na podmáčeném terénu v Českých Budějovicích začal lépe o záchranu bojující Zlín. Po rohovém kopu Hodula hlavičkoval Dobřevna Novák. Ovšem z první branky se radovali domácí, když ve 14. minutě usměrnil střelu Valachoviče do sítě Fujdiar. Po změně stran vybídnul Grišenko k vyrovnání Holiňáka. Ten se šance zalekl. V 54. minutě vyjádřili svou převahu Jihočeši druhou brankou. Stanislav Vlček ocentroval a Seidl upravil na konečných České Budějovice Zlín 2-0.